abych přivítal paní ministryni práce a sociálních věcí Janu Maláčovou. Dobrý den, dobré dopoledne. Pana náměstka ministryně Robina Povšíka. Dobrý den. Generálního inspektora státního úřadu inspekce práce pana Rudolfa Hána. Dobrý den. A teď předávám slovo paní ministryni. Tak krásné, dobré páteční dopoledne, vážené dámy a pánové. Já bych chtěla velmi stručně k aktuálním číslům k nezaměstnanosti za měsíc září. Dobrá zpráva je, že nezaměstnanost zůstává na stejné hodnotě jako v předchozím měsíci, to znamená 3,8%. Ještě lepší zpráva je, že tato velmi nízká nezaměstnanost, stále patříme k premiantům a v rámci celé Evropské unie, tak už zůstává na stejné hodnotě. V podstatě po dobu 3 měsíců. Ukazuje to dle našeho názoru, že perfektně zafungoval program Antivirus, který právě má jako hlavní cíl ochranu zaměstnanosti. Ještě jeden údaj, v 10:30 dostanete podrobné statistiky, tak jak je dobrým zvykem ze strany Úřadu práce a Ministerstva práce a sociálních věcí. V září klesla volná pracovní místa o celých 24 165 pozic oproti měsíci srpnu. To znamená, že zde také evidujeme velmi vysoký pohyb. Já si myslím, že v tuto chvíli, vzhledem k tomu, jaké dostáváme podněty z celé České republiky, tak pro nás je prioritou dodržování zákoníku práce a také potírání nelegálního zaměstnávání. Proto jsem panu generálnímu inspektorovi zadala, aby se těmito prohřešky zabýval, abychom ještě více posílili intenzitu kontrol a činnosti tak, jak nám ukládá zákon. Pak poprosím, aby k tomu krátce ještě něco dodal pan náměstek Povšík. Takže kdybych to měla shrnout, nezaměstnanost zůstává již třetí měsíc na velmi dobré hodnotě 3,8%. V tuhle chvíli evidujeme a přesídlíváváme naše zaměření, naší činnost na oblast nelegálního zaměstnávání a také kontrol dodržování zákoníku práce. A to bude to, čím se bude Ministerstvo práce a sociálních věcí v příštích týdnech a měsících ještě více intenzivně zabývat. A pak poprosím své pány kolegy, aby dodali detaily. Ještě jednou dobrý den, dámy a pánové. Já bych vás chtěl krátce seznámit se základními údaji o činnosti oblastních inspektorátů práce a státního úřadu inspekce práce v tomto období. S politováním musím konstatovat, že v podnětech, které inspekce práce obdrží každoročně přibližně asi 6-8 tisíc, se v posledních měsících, to znamená v době pandemie COVID, výrazným způsobem zvýšil počet podnětů z oblasti odměňování a z oblasti skončení pracovního poměru. Takže jestli to v loňském roce byl podíl přibližně 50% na celkovém počtu podnětů, tak v aktuálním období je to 75%, což je přece jenom podstatný nárůst. My jsme v letošním roce právě v oblasti odměňování a skončení pracovního poměru vykonali již 2300 kontrol různých zaměstnavatelů. Samozřejmě s těmi kontrolami budeme nadále pokračovat a aktuálně jsme v této oblasti, v oblasti pracovně právní, uložili pokuty v celkovém rozsahu 13 milionů korun. To jsou prosím údaje ke konci září tohoto roku. Chci zde poznamenat, že především v oblasti odměňování nejde o žádný obvyklý přestupek. Inspekce práce i ministerstvo disponují opakovanými rozsudky Nejvyššího správního soudu, který potvrdil, že nevyplácení mest a platů zaměstnancům je jeden z nejvážnějších správních deliktů v oblasti pracovně právní a měl vždy plné pochopení pro uložené sankce a označil to za mimořádně závažný okamžik nejen pro toho dotyčného zaměstnance, který pracuje, ale pro celou jeho rodinu, protože, jak řekl Nejvyšší správní soud, je tím vážně ohrožena jejich alimentační situace. V měsíci září jsme, prosím, zpracovali návrh a paní ministryně ho schválila, když jsme uskutečnili mimořádnou kontrolní akci v oblasti kontroly nelegálního zaměstnávání. Za měsíc září jsme jich uskutečnili celkem 350. Na pracovištích jsme ztotožnili, tedy zlegitimovali něco kolem 1400 osob, z nich musím konstatovat, že asi 350 z nich tam pracovalo nelegálně. To prosím neinterpretujte tak, že čtvrtina zaměstnanců v České republice na pracovištích nelegálně pracuje.
to je prosím údaj o tom, že z námi kontrolovaných zaměstnanců byla až čtvrtina těch, kteří neměli žádný pracovně právní vztah, protože před zahájenou kontrolou probíhá i monitoring oblastních inspektorátů, který se zaměří na konkrétní zaměstnavatele. Ty kontroly byly prosím provedeny jak ve spolupráci s celní správou, tak cizineckou policií. A jestli by vás zajímaly některé blížší případy, ale jsou to prosím případy z těch 350, takže jsou to ty větší v kraji Vysočina společně s celní správou 15 osob na stavbě ukrajinské státní příslušnosti, v Jihočeském kraji celkem 38 cizinců při balení finální výroby na jednom pracovišti. V Plzeňském kraji prosím dalších 12 občanů Ukrajiny bez povolení k zaměstnání, jenom na základě smlouvy o dílo, což je vlastně nedovolené zprostředkování, brousili v strojenské fabrice kovové odlitky a takových případů je prosím více. Myslím si, že nazrála doba a já to paní ministryni navrhnu, aby bylo uvažováno o podobném opatření, jako funguje další dobu na Slovensku, totiž o spoluodpovědnosti koncového uživatele nad tím, že pracovně právní vztah probíhá cestou nelegálního zaměstnávání. Na Slovensku s tím špatné zkušenosti nejsou a ty efekty to prosím přineslo. My prosím postihujeme pouze toho bezprostředního organizátora, ale koncový uživatel z toho má své efekty prosím taky. Jinak prosím, jsem připraven doplnit podle vašich dotazů. Já k tomu ještě jenom velice krátce doplním, že skutečně pro nás je i v této složité době velmi důležité kontrolovat právě nelegální zaměstnávání a zaměření se na to zneužívání cizinců, protože je poměrně omezený pohyb těch lidí, je tady omezený zdroj pracovní síly právě ze zahraničí a my vnímáme stále intenzivněji a stále více, že cizinci jsou více a více zneužíváni. A proto jsme se dohodli s ministerstvem vnitra, s cizineckou policií, že kontroly, které vlastně bude iniciovat inspektorát práce, vlastně složka ministerstva práce a sociálních věcí, takže budou mnohem intenzivnější, mnohem četnější, protože prostě je to velké téma a my v tom chceme udělat pořádek. Jednak ti lidé, ti cizinci jsou často pod obrovským tlakem, jsou někdy až otročeni a myslím si, že je právě velmi důležité dopracovat se k tomu, aby ti, kteří je zaměstnávají a kteří využívají toho prostředí a té jejich situace, tak byli v konečném důsledku potrestáni. My nemáme nic proti zaměstnávání cizinců, je to asi plus minus nezbytné v naší otevřené ekonomice, ale musí to být podle jasných pravidel, nesmí to deformovat trh a nesmí to v zásadě poškozovat naše české pracovníky. Já bych ještě dodala, ty případy, o kterých mluvili kolegové, tak nejsou žádné gentlemanské prohřešky, je to flagrantní porušování zákona a chtěla bych vlastně apelovat na naše spoluobčany, pokud váš zaměstnavatel nedodržuje zákoník práce a například vám zpožděně vyplácí mzdu, tak se proti tomu můžete bránit. A pokud potřebujete poradit jak, tak se prosím obraťte na zelenou linku inspektorátu práce, která je 860 60 60 70 a tam vám jasně poradí, jak máte postupovat. Důležité je, že to není gentlemanský prohřešek, ale že to je porušování zákoníku práce.